Nikolas Monsarat, Kruté moře, část třetí. Po odchodu hlavního signalisty Erikson zůstal sedět a čekal na prvního důstojníka. Normální postup vyžadoval, aby se objevil Benet s hlášením, že loď je připravena k vyplutí. Tak jako strojmistr hlásil stroje připravené k chodu. Měli už sice vyplout, ale dokud to nebude absolutně nutné, Erikson se chtěl vyhnout zásahu. Věděl už, že to s Benetem nevyhrál. Lenocha s tak chabými znalostmi neměl nikdy jmenovat do jeho nynější funkce. Nerozhodl se ještě, má požádat o náhradu, Benet může třeba letos dohonit a třeba se zžije, když mu bude dopřána příležitost. Ty další komplikace. Benet bez ustání seděl na Ferabim. Hrozila bezprostřední srážka s lokartem. Tak to vyřeší, či nevyřeší čas. Počká se zákrokem až do chvíle, kdyby na lodi zavládl špatný duch a její výkonnost byla ohrožena. Tak daleko však ještě nedospěli. Když uplynulo deset minut od stanoveného času, kdy plutí stiskl zvonek. Z mustku mu odpověděl strážní signalista. Mustek, pane kapitáne! Je tam první důstojník? Je vpředu, pane kapitáne, mluví s Lokartem. Pošlete ho ke mně do kajuty. Provedu, pane kapitáne. Zanedlouho Benet zachlepal na dveře a vstoupil. Měl na sobě plášť, límec postavený v lehce dramatické poloze. Volal jste mě, pane kapitáne? Ano, řekl Erikson. Jsme připraveni k vyplutí? Ano, pane kapitáne prohodil Benet vesele. Kdykoliv budete chtít, měl jste přijít a podat hlášení. Mám snad hádat? To, promiňte, pane kapitáne, pracovní čety na palubě? No, mám dojem, že ano, pane kapitáne. Přejelo ho nadmíru chladné, modré oko. Jsou nebo nejsou? Hlásili se vám? Mimo byla jen poštovní služba, pane kapitáne, ten už je ale zase na palubě. Co proviantní? Kde je první stevard? Šel mi obstarávat nákup. Co kotevní hotovost? Benest zhasl tak, jak ho Erikson ještě nikdy neviděl. Byl to pohled pro bohy. Všechno z pan pane kapitáne. Erikson stál a sáhl po pregradírce a dalekohled. Zjistěte stav a přijďte mi jej hlásit na můstek. A pro podruhé, Budete hlásit loď připravenou k vyplutí s posádkou na palubě a v určený čas. To je součást vašich povinností. Bez dalšího slova opustil kajotu a zanechal Beneta, aby si tohle důrazné varování zapsal za uši. Dost možná, že mu nasadil úzdu v pravý čas. Rozhodně to byl pohyb ve správném směru. Když Eriksson stoupal po schudkách k můstku, podráždění zmizelo. A zavál jiný vítr. Teď už jen cítil hluboké uspokojení. Celé měsíce čekání, všechny starosti s montáží, výstrojí a výzbrojí a s předáváním lodi do provozu i všechno to, co doposud vysilo ve vzduchu, bylo rázem pryč. Kompas Rose, jeho osobní odpovědnost, téměř vlastní vynález, čekala připravena ke své panenské cestě. Až na jednu epizodu při které se Erikson a mnoho jiných neubránili jistému pohnutí, nebyl vlek po řece k tankovací lodi nijak zvlášť působivý. Jenom když se kompas Rose odpoutala od přístavní hráze a zvolna navírala rychlost, po každém boku jeden remorker, u kormidla Telou a Lockhart a jeho přídivá četa u navijáku, vypukl ve šňůře do na hrázi jásot. Byla jich hrstka, aby jejich pokřik zněl ryčně. Nikdo je neorganizoval, nikdo nepřipravoval, ale tím větší byl dojem z té drsné spontánnosti. Další dělníci z různých pračovišt nechali práce a mávali kompes Rose plující po řece. Muži, kteří vždycky stavěli lodi. Stavěli je i nyní a budou stavět bezpočet dalších. Náhle přerušili práci, aby popřáli šťastnou plavbu poslednímu výrobku Klajdu. Loučení netrvalo dlouho. Bylo příliš chladno a sněhový poprašek, pokrývající hráze a doky a skluzavky v roubící řeku, ostře připomínal zimní a větrný den. Avšak gesto, které se ještě několikrát opakovalo na jejich cestě k otevřenému moři, vrylo se jim do paměti jako poslední zpráva od bratrstva lidí, kteří vyrobili námořníku loď, aby námořníci mohli na její palubě sloužit a bojovat. Pět hodin na to opustila kompes Rose vlastní parou poslední úžinu řeky a směřovala po k Tail of the Bank, námořnímu kotvišti u Greencocku. Časný zimní soumrak se náhlu snášel, a temně daleké zátočení jednoho z nejkrásnějších britských přístavů. Na stíny pahorků kolem přístavu začaly černat. Svítící boje a, a pobřežní světla se rozblikaly a hrozily soumraku. I když se vítr blizí popolední utěšil, zima byla citelná. Zpráva jim oznámila polohu kotviště na bojích, Přesné místo si zjistili podle mapy. Do spuštění kotví zbývalo ještě pár set jardů a kapitán, který měl čas se trochu rozhlédnout, začal sledovat lodě, které se schromáždily v široké deltě Klajdu. Bylo jich dost. Bitevní loď, pěkný nový křižník, napůl tuctu torpédoborců, mateřská letadlová loď a řada milolovek. Za nimi v kotvišti na rejdě stály řady obchodních lodí, sousedujících se do konvoje, a mezi nimi se tyčila dominanta dvou mohutných osobních parníků v šedém válečném hávu lodí pro přepravu vojsk. Z koutka musku zaslechl Erikson komentář hlavního signalisty Welse. Komentář o těchto lodích, který tak výstížně prozbor, prozazoval pospolitého ducha válečného námořnictva. Tamhle, kluci, bitevní roď, Royal Sovereign, potkali jsme ji loni na jaře v Gibraltaru. Jo, a tamhle, to je starý Argus, jedna z prvních materských lodí vůbec. A tohle tady, no to musí být čestá flotina torpedoborců. To bych rád věděl, na či je to mají. A tohle, no to je zase jeden z nových křižníků, třída se jmény měst. Ani jsem nevěděl, že už je předali. Připlouváme ve směru, pane kapitáne, ozvalo se v tom lodi voda, typicky žoviálního klajde a A Eriksson se vrátil k zakotování. Telegraf za cymbal, zastavit stroje a v zápětí pomalu zat. Erikson zvolal připravit na lokárta na zvýštěné přídy a okamžik na to, když loď zašla znatelně couvat, na jeho povel pustit, odpověděl hromový rachot vybíhajícího lana. Kompas Rose zakotvila. První plavba byla u konce. S potěšením si všiml, že jsou tři minuty po čtvrté. Zakryl je osamocující soumrak a vzduch začal být ostrý jako meč. Jen korálky pobřežních světel a společnost tolika jiných námořních jednotek, jako by se nabízeli Eriksona a jeho loď uvítat. Kapitola 8. Jejich pokrok zaznamenal další prodlení, bylo však snažší trpělivě se mu podrobit. Protože tento stupeň byl bezprostředněji zpět s jejich vyplutím na moře. Zůstali v Gringoku 14 dnů, část trávili na kotě, zásobovali se střelivem a jiným materiálem, cvičili, prováděli plavební zkoušky a dál se seznamovali a zdokonalovali ve střeleckém výcviku a zkoušeli hlubiné nálož. Lepší okolí si k tomu ani nemohli přát. V obětí tvrdé zimy, která obílila sněhem i úpatí pahorků a propůjčila temenům jasnou a nezasažitelnou čistotu, vyniká zvláště Fars of Clyde, Clydeský záliv, který budil z moře dojem bezdeché krásy. Byť bylo okolí sebe přitaživější, na rozhlížení jim nezbylo moc času, ale ani chuti. Pozornost se sousedila na loď a sní z úkoly. Udivovalo ho, jak se na kompes Rose, osamocené ve svém kotvišti, vyplouvající či vracející se po různých zkouškách, stále víc a víc probouzí život lodi, Svébitné jednotky s vyvíjejícím se charakterem. Více jak 80 mužů na palubě se už také zabydlilo a zžilo a jejich vztahy o stupeň pokročily. Měli se stmelit na výkonnou posádku, zharmonizovanou pro akci. Třeba, že nejsilnější byly tyto předměny znát v důstojnické jídelně, kde byl zdroj přímého vlivu, neplatilo to jenom o ní, platilo to o Začínali se soustředit, začínali si uvědomovat, že na ně a na loď čeká práce a že stojí za to tuto práci vykonat. Lec jaká fáma mohla celý tento proces snadno vykolejit. Parumní řeči a klípky naznačující, že kompes Rose je asi, je asi tak nejhorším lodním potratem, jaký kdy byl vydržen na moře, mohli budit dojem přímého rozporu. Ale i v jejich ironii byl kořen silného a vědomého pocitu sounáležitosti. Zvenčí mu pomáhali první zprávy o konvojích a šeptanda. Někdy pravdivá, jindy nafouklá, o vylodění záchraněných námořníků obchodního lodstva kousek od nich. U Gauroku z čehož bylo jasné, že na moří skutečně od, den, od dne vyhlášení války operují v plné pohotovosti německé ponorky. Kompes Rose tedy hrozí boj. Už začal. Stojí za to se do něj pustit a vítězně jej skoncovat. Čím dřív budou připraveni, tím líp. Zvlášť Lokard si byl vědom tohoto klíčícího pocitu, když vypluli koncem prvního týdne ke seleckým zkouškám. Byly poměrně jednoduché. Vystřelili několik salv ze čtyřspalcového děla na zvýšené přídi, zkusili dvouliberní na zádi a pak lehké kulomety na mostku, které doplňovali výzbroj, skromnou podle jakéhokoliv měřítka. Všichni svatý s námi narazit tak na Šanhornsta, prohodil námořník živou fantazí. Museli bychom se přištrachat zezadu, a vpálit to do něj až poprdel. Mezi obsluhami, které zacvičoval přístavu a nejvíc u svobodníka Filipse ve funkci podůstojníka zbrojní skupiny, Lokart vytušil zrůstající zájem. Většinou to ovšem byli amatéři, námořníci jen pro válečný stav, kdo přežili posměch regulérní maríny a vytvořili základní kádr válečného námořnictva. Učili se rychle. A příkladný přístup a nadšení upozornili nejednou na jednotlivce, který bude po skončení základního výsiku schopen k odpovědnější funkci, ale i hodnosti. Velitel přídělové čety Philips, svobodník mohutné postavy a pomalých pohybů a nositel dvou odznaků, měl značný vliv na mužstvo v podpalubí. Právě jeho poznámky si při střeleckých zkouškách Lokard ovzáště všiml. Nabíječ, který odpovídal za doražení náboje do komory, se opozdil v rozmachu a granát zůstal napůl trčet ze závěru. Než náboj vytáhli a znovu správně zasunuli, uteklo 30 vteřin. Philips se otočil od zaměřovače a ironicky poznamenal. Jestli se v tom budeš takhle šťourat, a oni sem zatím naskládají pár, pár čtrnáctipálcových prken, tak ti to do smrti nezavomenu. Lokartovi se to přirovnání zalíbilo. Jak vidět, Philips už začíná myslet dopředu, až kompes Rose nebude cvičit, ale bojovat. Za trochu neopatrnosti, která teď jen rozčiluje, viděl omyl, který by mohl být začátkem konce. Správě je správně pěstován, může tento náznak pohotového myšlení vynést bohatý užitek. Fraby, izolovaný mezi svými hlubinými náložemi, na zádi, měl na své cestě za nezbytným zvládnutím povinností menší úspěch. Na hlavní specialisty si nemohl stěžovat. Wainwright, torpedista, který měl na starosti seřizování a prováděl vlastní vrch hlubinné nálože, a svobodník Tonbridge zodpovědný za obsluhu, byli dost rázní a dalo se na ně spoléhat. Zbytek mužstva však pokulhával daleko za nimi. Hlavní úkol na zádi byl znovu a z, z, byl znovu a znovu hezky rychle zakládat vrážená, vráčená loží. Dřina, která se dala zvládnout jen dokonalou a obeznalou součinností. Tu měl vyžadovat o sbírky topičů, kteří právě netopili, a telegrafistů od lidí, kterým práce na horní větrem bičované palubě zrovna nevoněla. Připadali si tu jako obyčejní plavčíci, protože jejich určenou norou je přece teplá kotelna, či útulná kajuta s radiostanicemi. Navíc lekteří, jako třeba Grey, na lodi první a zatím první, zcela osobitý průšvihář, nepatřili zrovna k nejchytřejším. by sám většinou necítil pevnou půdu pod nohama a právě on měl dokonale vycvičit a tvrdě zakročit, když se práce odbývala. Výsledek se ovšem dal čekat. Docházelo k omylům, k opožďování, k chybám. Křepa, křevo, k překvapení došlo, když to všechno klapalo. Když se něco nezdařilo, zavládla otrávená lhostejnost. Kdyby byl Ferby musel a mohl jednat sám, dokázal by získat sebe jistotu a postupně přimět svůj úsek k činnosti. Jelikož však tady Benet cítil tenký let a větší možnosti než u Lokarta, neustále bloumal po zádi, obšel se vždycky o nad nimi, a v zárodku ničil každou známku Ferabyho sebedůvěry sáhodlouhou lamentací a protichůdnými rozkazy. Z denních cvičení s hlubinými náložemi, která se prováděla pravidelně, když loď stála přístavu, měl Feraby stále větší hrůzu. Jaký to mělo smysl? Sousedit se na předběžnou rozpravu a potom se dřít s pohybovou technikou, když se co chvíli na zábralím objevovala nenáviděná, zarulá tvář a chraplivý hlas spustil Feraby, seřízení a pak teprve vazáky, a nebo i jednodušeji, Feraby, nestojí to za nic, začněte znova. Feraby si neměl komu postižovat a vlastně ani neměl ke stížnostem pádný důvod. Dopouštěl se chyb. Chlapy u hlubiných náloží se flákali. Jejich výkon stál za bačkoru a všecko říkalo, že to tak půjde pořád, dokud ho nevymění nebo se kompas Rose nepotopí. I když si dává záležet, neměl Benet z těchto hříček radost, jakou čekal. Vozit se po hloupém klukovi jako Ferabi sice není k zahození, schledal, ale je to asi tak jediná kompenzace v práci, která se mu postupně začínala zajídat. Poznenáhlu se mu sice podařilo setřát ze sebe všechno, co patří do běžných úkolů prvního důstojníka, ale přece se pořád našlo, čemu ke své nelibosti uniknout nemohl. Při neustálých změnách v zařazení námořníků podle toho, jak se zacvičovali a nabývali nových zkušeností, musel pamatovat na rozvrh stráží. Navíc se mu nedařilo zmášknout lokarta. Jak by chtěl, i když s tím ještě neskoncoval a ještě se si říkal. A pak se v něm vzklíčilo podezření, že udělat dojem na kapitána taky není tak snadné, jak se zprvu zdálo. Všechny tyto zapeklité faktory byly podroubím procesu, který mohl přines kázu všeho, co vypadalo ze začátku jako příjemná lehárna. Menec se nedovolil rozhodnout, Máli s tím praštit te děnet a ohlednout se po něčem lepším. V tomto stádiu, kdy se válka teprve rozbíhala, bylo dosud habaděj volných žlabů, kdyby byl jako v bavlnce. A nebo chvíli počkat, jestli se situace nepoddá. Je to jedna z cest, jak se stát veditelem. A jestli to má člověka na moři bavit, tak jedině, když velí. Záleží jen na tom jestli ten rok nebo víc ve funkci palovního důstojníka není moc vysoká cena. Bude si to muset brzy pořádně rozmyslet. Zatím si posvítí na lokarta, ten mu nějaký čas na zábavu poslouží a k nárazovému povyražení stačí feraby. Zavalen horou starostí a znepokojících záležitostí, ze všech nejistější sám sebou i budoucností byl kapitán. Loď se mu začínala líbit, zatím jenom tak, jak si na omak. A její výkon, i když pomineme pocit majetnické píchy, nebyl tak špatný. Dala se citlivě řídit a třeba, že v porovnání s torpédoborcem, dokonce snad s jakoukoliv jinou válečnou lodí, o které kdy slyšel, byla strašně pomalá. Nemanovravalo se s ní špatně a měnila směr docela pěkně. Samozřejmě, že ta rychlost jim může v budoucnu hezky zatopit. Kompas Rose ji vyměřovala jenom na 15 uzlů. Víc z ní vrchní strojmistr nedostal. Byla loudavější než řada obchodních lodí a o pouhý úzel hbitější než průměrná rychlost konvojů. A to se měla, jak k tomu nabadal signální klíč, bravurně a sebevědomně a s fortelem prohánět po moři. Při svých patnácti uzlech připomíná spíš námořního pinčla než lichrta. Další velká závada podle Eriksona už se také projevila. Šlo o to, co bude dělat na moři. Ať plula kam chtěla, kompas Rose se nemožně kymácela. Hned při jedné z prvních cest z přístavu, při plavbě k ostrovu Aran, na velmi mírném moři, které ji vůbec nemělo vyvést z míry, předvedla to nadmíru věrně. Dokázala 40 stupňový výkyv a vedle škod nad neupevněných zařízeních pod palubí vymáchala jeden ze záchranných člunů tak, že o něj málem přišli. Zatímco kompas Rose opile vytáčela 80 stupňový oblouk, zachmořený Erikson vysoko na můstku přemítal, jak to teprve bude vypadat, až vyplují do pravého atlantského počasí a budou muset ke všemu držet kurz a rychlost. Tohle levkovážné tancování nebylo pro budoucnost nejlepší věžbou. Zatím však takovou zkoušku ještě nemuseli podstupovat. Takže v den, kdy se kompes Rose po skončených zkouškách obrátila zase k domovu, a začala se nerušeně plavit k Fires of Clyde, Eriksona ovládala dobrá nálada a uspokojení. Loď lehce klouzala vpřed, rychlostí deseti uzlů, podporovaná přílivem, který ji nadělil o pár uzlů víc. Zimní západ slunce, skvoucí červeň a oranž, rozžehl jako plamen kapraďovitý porost na okolních úbočích kopců. Loď se sunula tichým večerem a jistým tahem krájela chladný vzduch. Zdálo se, že kompes Rose má svůj vlastní důvod k životu, svou sílu a schopnost. A když teď Erikson dával rozkazy ke koruzu, který měl loď provést obraným systémem, nemohl potlačit v hlavě hlasen nedočkavost. Vždyť kompes Rose obstála. Výstroj, výzbroj i stroje dostali dobré vysvědčení. Za pár týdnů zamíří na sever k poslednímu nácviku a potom bude loď připraven. Téhož večera se Erikson ve své kabutě za loď podepsal a formálně ji převzal od stavitele. Byl zcela spokojen. Zpočátku se sice vyskytla řada chyb, přirozená u nové lodinové konstrukce, od navigačních světel, která nebyla vidět, až po obvyklou žeň vrzajících mýtů. Postupně se však všechno napravilo a neměl důvodu dál si stěžovat. Bylo teď na něm, aby to jasně řekl. Zástupce loděnice, čili človíček, který se s oznakem svého úřadu černým tvrdákem nerad rozloučil déle než pár vteřin, přistečil Eriksonovi předtištění předávací formulář a Erikson jej po přečtení podepsal. Tak to bychom měli, řekl. Chtěl bych vám poděkovat za všechnu vaši práci. Moc jste nám pomohli. To rád slyším, pane kapitáne. Mužiček popadl papír a vrazil ho jedním rychlým pohybem do náprstní kapsy, jako by se obával, aby si to Eriksson ještě nerozmyslel. Doufám, že váš loď nesklame a že z ní budete mít hodně štěstí. Eriksson přikývl. Díky. Nenapijeme se. Mužiček potřásl hlavou. A potom překvapivě přisvědčil. Rozkaz! Když byl nalito, zvedl formálně sklenku a řekl. Ještě není tak pozdě, popřát vám úspěšný nový rok, pane kapitáne. Erickson tiše připil. Kolik toho na Kompas Rose závisí? Vlastně všechno. Možná i holý fakt, zda přežijí rok 1940. Toho večera však, když mu loď konečně patřila, nechtěl už se s nikým dělit o tyto myšlenky. Kapitola devátá. Na cestě severně k Arnkreš strávila kompes svou první noc na moři. Počasí jí vyšlo. Když na sklonku dne proplouvala obraným systémem řetězů, hustě pršelo a stahovalo se k bouři. Sotva však měli bizarní kuželovitou masu Eil za Craig za sebou a zamířili opět k severu, obloha se vyjasnila a vítr se postupně tišil docela. Ještě o něco později jim jasné měsící, měsíční světlo ozářilo prostor na několik mil a kolem půlnoci se drželi klidně na dvanácti uzlech s masívem země po pravém boku tak jasně rozeznatelným, jako by byl den. Nebylo tu nástrah oceánu, jen pozvolné vzdouvání vln a kompes Rose se po nich lehce drala vpřed. Tep strojů a občasné záchvěvy na přídi připomínali, že se loď vydala na cestu a nehoupá se už kolem kotvy v přístavu, ale jinak míjela noc plná míru a tak prostá nebezpečí jako všechny předtím. Lokárd, zachmuřený v kapokovém obleku a v gumákách, aby v mrazivém, průzačném vduchu neprostydl, měl s Benetem prostřední stojku od půlnoci do čtyř do rána. Nic se nedělo, jen ve dvě hodiny potkali konvoj směřující k jihu a jedna z lodí křídlové eskorty konvoje je rychle vybídla ke kontrole. Benet většinu služby prodřímal v kajutě a zdyku a Lokarta nechal na hlice samotného, aby hezky zapisoval každou hodinu do strážního denníku. Co pak o to? Mohl to být i důkaz důvěry a Lokart by jej jistě ocenil, kdyby nevěděl, že jde jen o Benetovu lenost. Nicméně ten krátký čas, kdy byl pánem lodi a pocitoval osobní zodpovědnost, Nejen, že byl užitečný pro první zkušenosti z aby ale podepřel také jeho sebedůvěru. Kolikrát přemýšlel, jak by mu asi bylo, kdyby měl kompes Rose na starosti sám. Nyní to věděl. A odpověď byla celkem pozbudivá. Feraby s kapitánem přišli ve čtyři hodiny a převzali ranní službu. Lokár si pobaveně všiml, jak Bennett předává stav lodi s pocitem těžké odpovědnosti a téměř klesá, jako by celé čtyři hodiny byl jako na jehlách, tak, tak, že i teď bude moci sotva oko zamouřit. V prvních hodinách Erickson zařídil, co bylo zapotřebí, a nechal Ferabyho, aby sledoval a rozlížel se po obzoru a občas skontoval postavení boje nebo maják podle mapy Fazdiku. Kolem 6. hodiny, když nastavili přímý kurz pro dalších 30 mil, rozhodl se Erickson, že toho má dost. Den předtím byl na můstku od setmění do půlnoci, celkem asi 8 hodin a strašně se mu chtělo spát. Zívr protáhl se a zavolal Ferabiho, který zabrousil na boční stanu můstku. Co říkáte? Postaráte se o sám, poručíku? Otázal se. Tenhle kurz platí do konce naší služby a cestou nebudou žádné překážky. Tak co? Rád, pane kapitáne, rád? Zavolejte mě houkačkou, kdyby bylo něco nového. Hlavně dávejte pozor na rybáře. A kdybyste musel měnit kurz, zaměřte na moře, nikdy ne k zemi. A i kdyby těch rybářů bylo nějak moc, tak mě raději zavolejte. Rozkaz, pane kapitáne. No dobrá, zůstal ještě chvilku a očima sledoval pahorky, stále ještě vykukující na pravé straně a kmitající světlo jejich znamení pro změnu kurzu nyní už za středem lodi. Potom řekl, je vaše, poručíku, a odcházel. Jeho boty zadupaly po schůdkách z můstku. Zvuk odumřel a Feraby zůstal sám. Takový okamžik ještě v životě nepoznal. A cítil, že se s ním nedovede vyrovnat bez svíravého pocitu spojeného s panikou. Celá loď všechny zbraně, bdělí hlásní a víc jak 60 mužů spících dole, patří teď jenom jemu, může použít složitého strojního zařízení, změnit kurz a rychlost, zamířit na otevřený Atlantik nebo najet přímo na Tutesi. byla v něm malá dušička a přestože s ním na můstku byli lásní a obsluha azniku, cítil se osaměle. Chvěl se a slyšel tlukot svého srdce a napadlo ho, jestli by to vydržel, kdyby potkal konvoj nebo kdyby nějaká porucha, třeba kormidelního ústrojí, vyvolala náhlou krizi. K něčemu takovému jako tohle se doopravdy nehodí. Je přece bankovní úředník. Má 20 let, a stejnokroj nosí přesně osm týdnů. Ale minuty nejistoty míjely. Kompes Rose se držela vytýčeného kurzu a nedošlo k ničemu, co by ji vyrušilo. Jako by byla svébytný útvar. A on snad ví právě tolik, kolik je třeba, aby ji uhlídal a nezavinil nějakou katastrofální chybu, jež by se už nedala ničím napravit. A po chvíli se začal bavit. Když se naklonil přes mostku. můstku, jasně spatřil v měsíčním světle celou přední část lodi. Stěžen nad ním se zvolna kolébal v sotva znatelném oblouku proti temné obloze. Vzadu za kormidlem se šířila jejich stopa, ubíhala v roubena tenkým fosforskujícím krajkovým, které jejímu krátkému životu dodávalo k přísnou krásu. Měl pocit, že je středem celé té vzorkovnice – Ohniskem jejich působivého postupu. Tady je můstek, nervové centrum se soumatnou září kompasového stojanu a temnými, nehybnými obrysy dvouhlásných po každém křídle. A tady je on, kdo to všechno řídí a ke komu se všechna vlákna vzorkovnice zbíhají. Poručí ferraby, dozorčí důstojník, se pojednou zašklebil a na okamžik propadl takřka heroickému pocitu. Nikdo v bance by tomu neuvěřil. Jak mne to půjde, musí o tom napsat Mavis. Ta uvěří. Po půl hodině mu na můstku přerušil tento sled myšlenek a dodal jeho odpovědnosti pečeť. Levý hlásný vysídán, pane. Pořádku. Pravý hlásný vysídán, pane. Pořádku. A zvukovodem z kormidelny, kde se měnily služby úrodního telegrafu a u kormidla. Kurs sever 10, Západ, pane, poloviční silou před, u kormidla, námořník plní třídy, dykes. OK, v pořádku. V tomto okamžiku byl, by byl neměnil za nic na světě. Po chvíli se signalista stojící vedle něho s dalekohledem na očích přímá hlásil. Záblesková návěs po pravé straně, pane, firma by našel světlo a pozorně počítal záblesky. To je náš další maják, řekl když na blístoty. Den je daleko vpředu. Je tady trochu zima, pane, prohodil signalista a podupával po břížový na přední části muz. Ozval se prvně za celou tu dobu, kdy nastoupili službu. A Feraby na něho úkusem pohlédl. Odvidění ho už znal, jmenoval se Rose. Byl to mladý nováček, řadový námořník, mladší dokonce než Feraby. Kvalifikaci signalisty získal teprve nedávno. Způsoby se podobal Ferabimu. Ostýchavý, nejistý sám sebou, připravený věřit všemu, co se mu v úplně novém prostředí řeklo. Předtím při střídání zaslechl Feraby povzbudivý téměř otcovský tón předávajícího signalisty Velse. Jako by chtěl chlapce, který nastupuje svou první noční, zá, noční zásobit jistotou. Jen klid, kamaráde, říkal Vels. Potkávací výzvu ovládáš, odpověď taky, a to je asi tak všechno, co budeš potřebovat, když půjdeme solo. Ale kdybychom někoho potkali a dávali nám zprávu, zavolej mě houkačkou, já ti píchnu. Kontrast mezi takovým ujištěním, slova jako dotek ruky kolem ramen a tím, co on sám musel zakoušet od veneta, klenul se v tak markantním rozporu, že Wilfera by chtěl v tu chvíli být raději obyčejným signalistom s velcem po boku, než poručíkem, kterého bezustání tvrdě stírá první palubní důstojník. Ale teď, po první půl hodiny, co se Olec staral sám, nebyl si už svým přáním tak jist. Jen kdyby to takhle mohlo být vždycky. Máte pravdu, zatracená zima, řekl s touhou pokračovat rozhovoru a dodal. Jak to vypadá dole? Teplo je tam dost, odpověděl Rous. Jenže jsme tam jeden na druhým. A stěny a spěšně se opravil. Přepášky se v jednom kuse potí. Všechno je samá voda. Chvíli to asi potrvá, než si zvyknu. Je tohle vaše první loď? Ano, pane. Jak dlouho sloužíte? Měsíc, pane. Mám jenom výcvik. Čím jste v civilu? Rous zaváhal a potom odpověděl. Závozníkem, pane. Závozník. Závozník a teď signalista na lodi která může plout kamkoliv na světě a potkat Bůh ví, jaká nebezpečí. Jejich osud měl tolik společného, že tu byl základ k silnému přílivu přátelství. Feraby ostýchavě přeskočil v myšlenkách, nahrbil ramena, která mu zimou stuhla a řekl, trochu čaje by neskodilo. V kuchyni bude určitě kakao, pane, ozval se ochotně Rous. Mám říct pomocníkovi loďmistra. Ano, zkuste to. Kakao, které dostali, bylo velmi sladké, silné a opravdu osvěžilo. Usrkávali stojící vedle sebe pod chladnou oblohou, pod nohama se jim jemně zvedala loď na vzdouvajících se hřebenech vln, a moře odpadávalo od prokusující se přídě a odvracelo se míli dlouhou brázdou, zanikající v temnotě za zádí. Až později zahlídky hrozen světel těsně nad vodou prozadil Ferabimu, že připrovají ke skupině rybářských lodí, jakých bylo tuto noc kolem pobřeží mnoho. Tahle skupina ležela přímo v kurzu Compass Rose a Ferabi si na chvíli nebyl jist, nemáli zavolat kapitána. Krátký pobyt na mostku mu však dodal spousty důvěry a Ferabi se odváže sehnul ke zvuku a vydal svůj první rozkaz do kormidelny. Vlevo deset! 10 levo, pane. Kormidlo 10 levo provedeno, pane, odpověděl snámořníka námořníka. Po chvíli. Kormidlo do střední polohy. Kormidlo do sední polohy. Kormidlo 7 provedeno, pane. Přímo. Přímo, pane. Kurz sever 25 západ, pane. Drželi se nového kurzu asi 5 minut. Potom, když byli rybáři vzadu, kus příčně od nich zavedl Feraby zase loď na původní kurz. Právě chtěl manévr poznamenat do strážního deníku, když se ozval kapitánu zvukovat. Mustek! Mustek, pane kapitáne, odpověděl Feraby. Proč jste měnil, poručíku? Rybářská loď, pane kapitáne, hlásil svou polopravdu. Už je za námi. A překvapeně dodal. Jak se to poznal, pane kapitáne? Slyšel, jak kapitán tutlá smích. Kormidelní stroj je tady pořádně slyšet. Jinak všechno v pořádku? Ano, pane kapitáne. Příčně předu další světlo. Čekal na komentář, ale nic se neozvalo, až nakonec lehký chrupot mu prozradil, že už nemusí dál čekat. Byl to vlastně až dosud nejpádnější kompliment, jakého se mu na lodi dočkalo. Dostalo. Tma začala řídnout. Obloha o poznání zbledla. Na východě země prorážela tvrdšími konturami, a za nejbližšími kopci se objevovaly další. Jejich zasněžená temena čekala, až se na nich zachytí první trsy slunečních paprsků. Obdobně jako obloha i moře kolem nich ztrácelo svou černě a bledlo do olověné šedi. Vzálený maják, který jim kynul svým světlem, zápasil s nadcházejícím denním světlem. Vadl, až jeho zemdený kušel, kužel světla synale dohasínal v mlžném oparu svítající zemí. Loď se postupně na celém obzoru vyloupla z temného obrysu do trojrozměrné pevné konstrukce s námrazou, lesknoucí se na všech výstupcí, na mostku zostřely a zjasnili postavy a posléze i tváře, tváře rozité vrázkami, unavené, šedlé zimou, které se však svěží silou rodícího se dnes znovu uvolňovaly. Na lodi začínal život a pohyb, kterým jedni vítali, druzí brali na vědomí, že hlídková služba skončila. Dým z kuchyňského komínu zhoustl a zaváněl čpavou, ale povzbuzující vůni smažené snídaně. Po schůdkách a železné palubě zazněly kroky. Záděvým průvlakem vyhlédla, nevěřícně popelavá a zarostlá tvář hlavního strojmistra vodce. Uplynula první noc na moři. Těsně před osmou přišel střídat Lokárd. Bezmála čtyřhodinový spánek působil víc, než li očekával. Sám, otázal se, když se rozhlédl. Ano, odpověděl Feraby. Nemohl odvolat, aby se nepochlubil. Poslední dvě hodiny to mám úplně sám. Lockhart se usmál. Neříkej, když si pomyslím, že jsem celou tu dobu klidně spal. Pohledl na nejbližší základ pevniny. Jak jsme daleko? Fenobi mu ukázal poluhlodě na mapě a otázal se. Přebíráš? Kde je palubní? Snídá, řekl Lockhart bezvýznamně: Šknorkle, to je vašta. Chvilku postali na studeném raním vzduchu. Slunce se právě skrývalo za okraj kopců, začínalo krásné ráno. Stále ještě mírná a poklidná, jako začínající den, půla kompes Rose severně kolem kouzelných ostrůvků. Lokart nasál jemný váme. Legrace, co? Ano, přisvědčil. To máš pravdu. Kapitola desátá Aktivní viceadmirál královského námořnictva Sir Vincent Mary Forbes, Řidí řidič báckého řádu, vyznamenaný záslužným křížem, seděl za svým stolem v obrační budově s vyhlídkou na, pří, na, na přístav Arden Krejš a pohrával si nevesele se stříbrným nožem na papír, na něm stálo verito. Věnováno majoru V. Mary Forbesovi při ukončení jeho velení HMS Dragonfly od lodní posádky v říjnu 1909. Mnoho štěstí! Vyrité věnování ani neviděl, nečetl je vlastně už léta a přece tu přímá spojitost s jeho malomyslností, zvlášť o ním vyritím a nevyvratelním datem byla. Měl ten už všude sebou, co by kouzla zbavený talisman. Pouhé dedukci byl totiž jen připomínkou, že mu táhne šedesátka a že už se pro moře nehodí. Adminál vypadal přesně podle toho, co byl Starý námořník, který dal celý život významné službě u námořnictva a teď slouží dál. Tvář s výraznými rysy, hustě jako pavučina zvrásněná kolem očí. Široké zlaté prýmky na rukávek budili dojem a řady stužek od vyznamenání budili stejnou úctu jako tvář. Rytiský řád znamenal bitvu u Jutlandu. Záslužný kříž dlouhou a oslnivou historii, tak, jak začínala u vrchního velitelství čínské oblasti, až po vrchní velení domácího loďstva a končila neméně vynikajícím jmenováním pro funkci na břehu. Zbělé služky připomínaly, že prožil dlouhý čas po různých koutech země koule. Příliš dlouho, než aby dnes mohl být klidný. Rok 1918 kdy v hodnosti kapitána velel flotile torpedoborců, byl vrcholem jeho bojové činnosti. A teď tahle nová válka přišla příliš pozdě, než aby mohl začít ještě jednou. Třeba, že se mu podařilo oddálit už tak opožděný nástup do výslužby, nebyl to úspěch, v jaký doufal. Nepošlou ho zpátky na moře. Není, opakují, není příliš stár napsal pevnými velkými písmeny na memorandový blok před sebou a potom zrovna tak jistě všechno přeškrtal. Jenže z té vzpůrné škrábanice vystávalo něco, co se přeškrtat nedalo. Ještě před třemi měsíci to po úsilovných táháčkách a dohadování vypadalo, že se to s pověřením pro službu na moři přece jenom podaří, když oni tak stojí. Ale 59 let se nedá zapřít, a první Lord Admirality, jeho osobní přítel, ho musel odstavit. A tak se dostal sem. Na no jedno z nejodpovědnějších míst, ujišťovali ho, na velmi důležité místo, kde po jeho zkušenostech zrovna prahnou. A tak jediné pole, kde skutečně chtěl a mohl z o něch skutečností čerpat, mu bylo odepřeno. Nejlepší odpověď, jakou mohli dát, byl Arden učený v rámci velitelství západních přístupů jako výciková základna pro eskorty konvojů. Důležité to bylo? Zatraceně důležité. Ale i teď pohlížel na Krejš s očima stále ještě zastřenýma stezkem po moři a proklínal všechno a všechny z plných plic.